Vážené a milé přítelkyně, vážení a milí přátelé, tenhle díl Hovoru R Rudolfa Červenky se jmenuje Vzblkla iskra náděje. Jak je slyšet, není to česky, je to slovensky, proč to za chvilku uvidíme. Chtěl jsem tohle povídání natočit na nějakém místě, které by odráželo podstatné okamžiky české historie. Původně jsem uvažoval o staroslavném Zvíkovu, ale nakonec padla volba na tento hrad, který určitě znáte a poznáte. Proč jsem chtěl, aby to bylo něco podstatného na tom místě? Protože když žijeme ve světě plném událostí, tak nám ty jednotlivé momenty zakrývají strukturu celku. A já chci říct, že celek, a mám na mysli názorový celek, má dnes dva hlavní proudy. První proud tvrdí, že člověk má velkou míru špatného v sobě, je třeba ho převychovat, převychovávat, je třeba ho sevřít do jakési svěrací kazajky dobra. Ovšem má to jeden háček. Kdo bude to dobro diktovat a kdo bude držet ty provázky svěrací kazajky? Ten druhý proud, který zastávám já, tvrdí, že v člověku samozřejmě je leccos špatného, ale že to dobré v tom celku souhrnu převažuje a že proto je třeba dát lidem velkou míru, dokonce bych řekl co největší míru svobody, aby se to dobré mohlo tvůrčím způsobem uplatnit. V tomto názoru je zároveň skryt názor další, a to názor, že rozmanitost prospívá. Tak konec konců víme, že nikdo z nás nemá stejné otisky prstů jako někdo druhý. Víme, že rozmanitost, která je v přírodě, je úžasná a můžeme si domyslet, že ta rozmanitost je základní podmínkou existence přírody, existence života. A teď, když jsem se dozvěděl, že ve slovenských volbách zvítězil ten názor, který dává větší prostor naší svobodě, aspoň takto v tuto chvíli vypadá, tak jsem opravdu zajásal, protože možná nevíme, na čí straně je pravda, co se nakonec prosadí, ale já věřím v sílu lidského dobra a v sílu lidského rozumu v to, že svobodné poměry mají umožnit co největší rozmanitost názorů a z toho pak bude vybráno to nejlepší, co bude tvořit naši budoucnost. Zvlášť je to důležité proto, že se nacházíme my tady, Evropa i celý svět, v obtížném období. Co je základní charakteristikou toho období současného? Je to neklid a jakési převracení poměrů. Podívejme se na chvilinku do Švédska. Švédsko tradičně byla velmi klidná země, kdysi chudá, v posledních desetiletích velmi bohatá. A naposledy švédská armáda bojovala, víte kdy? Před více než 200 lety v takzvané finské válce, to znamená někdy kolem roku 1809, myslím. Dnešní Švédsko, které je zhruba 10 milionové
se vyznačuje tím, že přibližně 20% obyvatel se narodilo mimo Švédsko. A jaké jsou důsledky? Na švédských ulicích dochází často k přepadením, vraždám, k válce gangů. Takže například v září bylo zavražděno více než 10 lidí. Švédsko je vysoko v žebříčku tohoto druhu kriminality i z hlediska celého světa. A švédský ministerský předseda před nějakým dnem jednal s veliteli armády a policie, za jakých podmínek bude do ulic švédských měst vyslána armáda. Obrněná vozidla pěchoty. Podívejme se na chvilinku do Francie. Drobná ilustrace, ta proběhla médií taky před několika dny. Tam na Marseillské ulici přibrzdilo projíždějící černé SUV, z něj vyskočil útočník, samopalem zkosil skupinku lidí stojící na chodníku, pak k ním přiběhl a ještě dalšími výstřely dobil. Pak odběhl do toho auta a auto odjel. Nikdo neví do této chvíle, kdo to byl. Čili Francie je v tom žebříčku tohoto druhu kriminality rovněž velmi vysoko. My se na ten žebříček dostat nechceme a proto potřebujeme onu svobodu tříbení názorů, abychom si mohli navzájem říct a rozhodnout se, jakým způsobem budeme postupovat. Teď ještě konkrétně k tomu Slovensku. Na Slovensku se v posledních 5 letech odehrálo několik velmi dramatických událostí. Za prvé to byla vražda slovenského novináře Jána Kuciaka a jeho snoubenky, která se odehrála někdy, myslím, v únoru roku 2018. Ta vražda nese velmi podezřelé rysy, které dosud nebyly vyšetřeny, vražda nebyla objasněna ani po těchto 5 letech. A zásadní otázka je, proč byla zavražděna snoubenka toho novináře. To nedává smysl a někteří se domnívají, že cílem bylo rozvášnit masy a vehnat je do ulic. Masy skutečně zaplnily ulice, ministerský předseda Fico nakonec rezignoval a vznikla vláda jakéhosi pana Matoviče, který mezi tím z té funkce už dávno odstoupil a vysloužil si označení člověka, který není zcela duševně v pořádku. O zhruba rok později, ještě na této vlně, se vyhoupla do prezidentského úřadu paní Čaputová, která v následujících letech prokázala naprostou naivitu a slabost, čili jediný způsob, jak se do toho prezidentského úřadu mohla dostat, byly ty polekané a rozvášněné davy v ulicích a následky toho. Chceme tady něco takového? Domnívám se, že ne. Naštěstí se domnívám, že nám to zatím ani nehrozí, ale přesto musím vyslovit obavu o to, kdo nám vládne. Čili jsou to dvě obavy. Co jsou to za lidé, kteří se dostali
do nejvyšších úřadů této země, jsou to stále jenom úředníci, nejsou to naši vládci. A za druhé, kdo stojí za nimi? Kdo ví, kdy se dočkáme odpovědi? Teď vám děkuju a přeju vám hodně dobrého.